Po ruce, jak si můžeš. Hlavně, že neopustíš. To je dobře. Kámoš, jak se kolkou ruce dopít? Natáčí to. Natáčí. Kámo, hej, čo mám, můžu mít mobil na jedný tým. Protože to za tímhle se kolkou. Kámo. Nejlepší je v tom profi, jak už na facky nekoukají, ne? Jo, no, to je masaka. Ty vole! Pěkně dej. To by... A uvajsky toho musel dobře pálet. Dobrý hák. Jak dělá ta lůžka. Píčem spadne. No, podle mě bude v první kole. A už to je, už to je. Odrazu bylo po bitce. Jo, to bych chodil píska na prsty. Odrazu bylo po bitce. Dobře, jdeš. K.O., K.O. To je K.O. Ty vole, ten gej tam se... To jsou tenhle měl jít na republiku. Dobře. Mám mrdu, vole. Já si myslím, že to skončí knut autem. Už mě, ten červený už nemůže. Mělo jsem jen, že takovýhle bomby nejsou v tom. Nejsou v... To přijde. Pokud to přijde časem, uvidíš. Dobře! Tady konec utkání. No, chvilka s mým kolem. Měla dělat jiné bomby, než to přijde, kámo, časem, až budeš kámo. To přijde. To bylo 15. utkání. Až za to, ale Filip jako ty. Ale Filip to bude dávat ani. Zkaž mu to do videa. Zkaž mu něco do videa, Filipe. V tomto utkání vítězí technicky na zkaž mu něco, ale... David Ploc, boxing Poděbrady. To vypadá jak ty ze zádu, kámo. Jak kdo? Jak ty, kdyby byl ještě trochu menší. Je větší. Jak ty. Zkaž něco Filovi do videa, on bude rád, aspoň ho pozdrav, Filo. Jo, čau, Filo. Filo, jako jo, bavíme se tady o tobě. Zdravíme tě oba z zápasu, Dave tady vyhrál. Jo. A jsi, vole, s pohárem musí taky, tak čest.